Něco hezkýho si mi nekoupila ani nepamatuju. Z práce se vracíš pozdě večer. Nové dlaždičky do koupelny mi slibuješ už půl roku. Jestli chceš takhle pokračovat, vrátím se zpátky k tatínkovi. Mužský svět je někdy nepochopitelný. Ještě, že ten ženský je v pořádku. www.femina.cz. Móda, celebrity, kosmetika a vše, co ženy zajímá. www.femina.cz. Šťastný, prosím. Ahoj Honzo, tady Dana Morávková. Ahoj. Prosím tě, slyšela jsem, že si propad sázení. Co blázníš? Máš rodinu? Ale ani mi nemluv. Chtěl jsem, aby jsme to měli doma ještě hezčí, ale nevede se mi. Ať sázím, jak sázím. A co mě to stálo peněz? Na to já mám jednoduchý recept. Jestli chceš být jistotu, tak si objednej podzimní truhlík a usázet nemusíš. Podzimní truhlík? Jasně, nádherně osázený truhlík vřesem, bramboříkem, listopadkou a vydrží ti až do jara. Udělejte si krásnější domov s podzimním truhlíkem. Vyberte si na www.truhlík.cz.